Já vám mohu s potěšením oznámit, že dnes snad končí nekonečný seriál výběru dodavatele elektronických náramků. Připomínám, že ten seriál trval déle než 8 let. Finálním kritériem byla v podstatě výhradně cena. My jsme měli nějakou studii proveditelnosti a ta říkala, že to sotva dokážeme pořídit pod nějakých 150 milionů. Takže já jsem velice spokojen. Ta cena je 15,5 milionů korun v té první fázi a celková cena za 6 let předpokládaná je 93 milionů. Na začátku to bude 280 náramků, což nám pokryje aktuální potřebu, to postupně budeme potom dokupovat podle potřeby. Funguje jednoduše, na nohu máte připnutý náramek, ten náramek hlásí do centrály vaší polohu, zároveň když jste ve svém bytě, tak komunikuje se základnou stanicí. Jakmile se opustíte vymezenou zónu, tak se spustí nějaký poplach a my o tom víme a reagujeme na to.